Zatím se zdá, že proti všem mutacím, které byly identifikovány, ta vakcína je účinná. A kdyby se náhodou stalo, že někde se objeví mutace, proti které už ty vakcíny účinné nebudou, tak konkrétně v tom případě těch mRNA vakcín, jedna z jejich ohromných výhod spočívá v tom, že se dá velmi rychle pozměnit takovým způsobem, abychom měli náhle vakcínu, která bude určena proti těm novým mutacím. To se dá udělat velmi rychle v řádu doslova dní. Je pravda, že jsou starší typy vakcín, které očkovaly takovým oslabeným virem. Takže jste třeba dostala takovou jako slabší chřipku místo normální chřipky. Ale tyhle ty moderní vakcíny už na podobném principu nefungují. Očkuje se právě nukleovou kyselinou nebo proteinem. A virus ta vakcína nikdy neviděl. Nedostáváme do těla žádný kousek toho viru, nebo oslabený virus, nebo ani žádný peptid toho viru a dostáváme jenom genetickou informaci, naše buňky si na ní vytvoří trénovací materiál a naučí se proti tomu viru bojovat. Mně to připadá úplně jako absurdní. Vlastně vůbec ta představa, kolik lidí by na světě by se muselo takovýhle konspirace účastnit a jak komplikované by to bylo. Já si nedokážu představit, co by ten mikročip jako měl dělat. Úplně přesně. A jak, jako kdyby nás chtěli očipovat, tak si nás očipují na začátku života. Nedělali by to v průběhu života. To je prostě tak hrubý nesmysl, že dokazovat lidem, že v nejbližším rybníku není vodník, není možný. Tady prostě chybí úplně základní důvěra v to, že nás naši spoluobčané nechtějí povraždit. Není tam žádný čip, ale dokázat to neumím, to nejde. V laboratořích se používají buňky, které kdysi dávno byly izolované z lidských embryích na výzkum. Ale s vakcínou to nemá co dělat. V minulosti se dělali třeba z embryonálního séra, to možná vznikla tato pověra, že by to mohlo hrát. To už je naprosto pasé, tyto moderní vakcíny nic takového nedělají. Mně napadají dvě věci. Jednak, jestli jsme určitým způsobem neselhali my jako odborníci a jestli jsme třeba na začátku neprojevili takový nedostatek pokory, kdy nikdo nic nevěděl a někteří z nás se tvářili, že vědí. A z toho se potom těžko vlastně ustupuje a často se na tom začátku pak plácnou hlouposti. A to si myslím, že se stalo. A tady je třeba to říct otevřeně a třeba příště být trošku vědecky pokornější. Ale co je asi důležitější, je, že vidíme, jak se v tom ta vláda plácá, jak prostě jde ode zdi ke zdi. Pokud o té vládě chceme spočítat, tak si počkat na ty volby a tam si myslím, že to je to správné místo, kde to té vládě spočítat, ale to očkování děláme kvůli sobě, ne kvůli vládě.